Artifact 17-18, taková klasika. Taky jeden z mála produktů, do kterého tolik nešáhal na prdech. Sice sundal teda z 10, bylo 10 balíčků po 5 kartách, nebo nevím jestli po 4, myslím, že po 5, tak sundali, nebo po 4 možná bylo, to není podstatný, tak to sundali na 8 po 4. Ale pořád je to velmi slušný produkt, poměrce na výkon. Tak, máme pryč karton, klasický pěkný řadovky, Corey Schneider, Nikolaj Ehlers, Joe Thornton a hned začínáme insertem Stars, a to je Devan Dubnyk, 318/599. Je pěkná karta pro Minnesota. Karton. Jonathan Drouin, karta ještě pro Lightning, Pavelsky, Jimmy Vesey a máme tady Aurum insertní kartu, teď to vidíte hezky, je to Ryan Getzlaf pro, ještě nesetřeným kódem samozřejmě, pro Anaheim Ducks, dobrý, přežil, pro Anaheim Ducks, takže gratulujeme, to je pěkná trefa. Tak, Kylo, pozor, Leon Draisaitl, opět tady s kartonem a jenom tři karty. A podívejme, co jsme vytáhli. Lord Stanley Legacy, Signature 2014, Jake Massin. Sice jméno asi úplně nic moc, ale ta karta sama o sobě je tam mega hit. Já si troufnu tvrdit, že to bude jeden z caseitů, teď přesně z hlavy nevím, ale určitě bude vkládaná s hodně, hodně vysokým poměrem. To bude víc jak na case hit. Takže dobrý, to je gratulace do Los Angeles, krásná karta mimochodem, taková zajímavá. Tak to se povedlo. Blake Wheeler, Andrzej Kopitar, Cam Atkinson a Mike Hoffman na Orange Paralelce 13/55. Toho si teď určitě dobře pamatujete, krásně vykoupal Michala Neuwirtha v nájezdech, tuším, že v pátek, no v sobotu. Dobrá trefa pro Ottawu. Karton, Sean Monahan, Carey Price, Vincent Trocheck a Redemption v Jersey. Jestli to schválně nebude Nico Hischier. No, uvidíme. Kdyby to byl, tak by to hodně hezká trefa. Já to z toho čísla bohužel nepoznám. Matt Duchene, Johnny Gaudreau, Brandon Saad a tady to je insert Stars ve verzi Red 84/299, Jeff Carter pro Los Angeles. Jamie Benn, Christian Dvorak, Derek Stepan a tady je Brett Hull, to je insert legendy 97/599. Tak, máme tady poslední balíček, co pak se bude skrývat v něm? Klasický karton a tři karty. Mark Scheifele, Richard Rakell a jednička New Jersey, Corey Schneider, 17/165 limitace. Tak, já si myslím, že na Artifact slušný, ta podpisovka tam rozhodně není standardem. Getzlaf dobrá karta. Tady si myslím, že takový solidní obsah. No. Rozbalí to člověk sám, tak asi úplně extra neskáče do vzduchu. Já mám dokonce pocit, že tam píšou tři autograf memorabilia, nebo Aurum karty. No. Tak to samozřejmě splnili, protože máme Aurum, podpisovku a jersey, takže vše jak má být.